Takže čau, já jsem Vivi a dneska vás tady vítám na novém kanálu, na který budu už natáčet, už nebudu natáčet na Leoru Vivian Sasovou. A na tabletu už si taky chci udělat už nový kanál, jestli to teda půjde. No a já jsem vám jenom chtěla říct, že teď budu natáčet teda na tenhle kanál. A ještě jsem vám chtěla říct, že určitě bude video s nějakým hostem a bude video i s The Sims 3 Zahradní mejdán. A určitě natočím videa i s Osmáčkem, jestli si ho teda nakonec pořídím. Už ho plánuju, ale až budu přestěhovaná. Teď je teda večer, já se vám řeknu, kolik je. Je 9 hodin 18 minut, což je docela dost a já mám teda blbej ten foťák takhle přední, ale docela to jde vidět. No, Gustava jsem teda prodala, protože už mě to nebavilo a nebavilo mě tomu dávat už ty cvrčky a takhle, tak jsem ho prodala, už se má dobře. A teda plánuju toho Smáčka, natočím nějaký petek nebo nějaký video, kde ho ukážu. No nic, jenom jsem tohle vám chtěla říct a to je pro tohle video vše. Čau.